радость утр, оттолкнувшись лбом и подавшись внутрь, ибо странник дух идет один до начальных глин, потупляя слух над источником. Слушай, слушай, дам, что проточенные жилы рек берега. Ты путь и цель, ты след, ты дома, никаких земель не открыть вдвоем. Горний лагерь лбов, ты мост и взрыв, самовластен Бог, и меж всех ревнив над источником. Слушай, слушай, да, что... Milé děti, vítejte u dnešního pořadu Pohádky pro nejmenší. Dnes jsem si teší večerní četbě připravila známou pohádku bratří Grimmů, a to Červenou kalkulku. Doufám, že se vám moje četba bude líbit. Jednou si tu pohádku najdu a začneme číst. Tam ji nemám. Snad jinde. Ach ano, už se mi nešlo. Našlo se mi bez potíží. Začněme číst. Bylo, nebylo. Nebyl jeden starý muž, který měl 2 děti. Bohužel, když bylo dětem 2 lety, matka jim tragicky zasnula. Spadla na ní kláda. Její otec je totiž dřevorubec. Ne, to je Perníková chaloupka. Já se vám omlouvám, začneme znovu. Jo! Já jsem zamknul stvíčka. A co se nestalo? O 2 roky dál, když starý Václav se náhodou objevil v koupelně, kde zrovna kalkulka se vprchovala, zjistil, že kalkulka nebyla holka, ale kluk. Péro měl až ke kolenům. A tak žil se svým synem Kalkulákem, jenž říkal Kalkulka, jelikož byl tak zvyklý ty 2 roky. Žil až do 14. roku života, kdy zesnul. Kalkulák prohledal jeho věci, našel 12 tustů pornočasopisů, 3 DVD ryby s českým pornem a také závěť, kterou napsal Venca, on to nebyl Velca, ale Václav, kterou napsal Václav před smrtí. Cituji. Můj syne Kalkuláku, po mé smrti ti nezůstane nikdo jiný než tvá milovaná babička. Nikdy v životě si ji sice nepoznal, ale od koho jiného bys asi dostával šaty, boty, klobouky a peníze jako výplatu, to byl jeden z nich, a peníze jak výplatu doma za umyté nádobí. Jdi za ní! To tam nebylo.
vydají se na druhou stranu lesa, do malé chaloupky, co má v ledvu dole u dveří malou díru. Zatýkají a jako vtipný heslo řekli hovno kleso. Tak kalkulák vzal závěť, pořádně si ji prohlédl a zjistil, že na druhé straně byl dovětek. Vezmi sebou košík, v němž bude víno z 98. Také vánočka z 98. Bábovku z 98. A také nůž. Nůž, jenž mi dala babička za mlada pro tebe, aby tě poznala. Tak kalkulák si připravil košíček, do něj dal víno z 98. Takovou vánočku z 98. a nůž, jenž našel ve skříni vedle pleno časopisů klasicismus. Cože? Klasicismus? Maja, drby! Takto, drby. Tak já se vám omlouvám, on tam nebyl časopis klasicismus, ale časopis Kudy vede út. Tak to ano.